čtyřiroční období. Tak tohle to je Libosad, klouba zemědělské univerzity v Praze. Při výstavbě tohoto monumentu se záhadně ztratilo 20 až 30 vzácných kultivarů stromů. V hodnotě za jeden kus 20 tisíc korun zhruba. My se ptáme, kam zmizeli, proč se nepřesadili zde v Libosadu, nebo někde jinde v areálu univerzity, který je dostatečně velký a všechny ty vzácné stromy by se tam vešly. Jinak je všechno úplně skvělý a funguje tak, jak má. Už po nás jdou. Budeme muset zmizet.